kurvo jen zasaná. Vlíždí. Ale běž, ty píčko jedna. Ty mi za to nestojíš. Pojď svého tatu. Ale ty kurvo jedna, jsem negr, ale ty jsi bílá a ne, ty jsou lepší. Jaj, tak to bylo z toho slabšího soudku. Pojď sem, ať se pozdravíme. Já jsem lesba a ty tež. Ano, založíme lesbický klub. Ty kurvo se raňo, je to synak čura. Ty pičo, taky kunďák, musím mu pořádně pošukat. Jsem z toho v piči, jdu za ním a pořádně ho omrdám. Čau, kunďáku, jak se jmenuješ? To je ale píča, tak lover. Máš dost hezký blondětý vlasy. A ty jsi kurva jedna špína. Tak co chceš ty kurvo jedna, mám tě dát střelu, ty pičo blonďata, nesnáším barviní. No okej, neperte se o mě, já jsem čurák, ale ne z toho. Běž do piče, ty jedna poslaná krávo. Vypadáš jak negr pojebaný. Vdechni. Seru na tebe. No ale posledně. Je to ale čurák jeden. Neser na něho, Jo, se raňo, vyjebám se, synak má moc malý anál. Ani bys mu Ale tam když já jsem ho měla tak ráda a ten jeho tučný kokot na mě tak působil. Ale co, seru na něho, najdu lepšího. Skurvysyn jeden, pojebaný. Já by ho tak rozsekala. Kurva si Jerry! To píče, babky, Jerry. Takže, holky, a teď mám pro vás malý plán. Je to nějaký čurák, kterého budete muset asi zachránit. Je každý v prdeli. Tak, teď vám dám vaši výbavu a běžte do píče. Serete mě tady. Začínáme to tady pěkně srát. Vajíček. Co to bylo? Jsi píča? Jo, Jo, jsem piča. Tak, kurvy. Teď vám dám vaši výbavu a chci se vás konečně zbavit. Zdechněte. Co? Ty jeden buzerante? Promiň, já jsem to tak nemyslel. Ale Jerry, ty jsi taky skurvysyn. To není možné, já jsem tak šťastná, že tě mám. Tvoje matka je píča. Zdechni, zmrde. Jsi sice kunďák, ale jsi pěkná píča. Co? Já jsem píča? Nevím, kdo má tady trapné kalhoty. Co to je? No, takže zase si asi budu dneska prstit. A raz, dva, tři, jeden. Já jsem piča veliká. Já jsem piča veliká. Já jsem piča veliká. Já jsem piča veliká. Kurvicera. Kurvicera. Který plošatý je. A ty koupí paruku. A ty vlasy. Je to čurák. Tak, holky. Jdeme na to. Vaše výbava. Elektronický Robertek. Vrtačka na vlasy. Boty do prdele. Hodinky. No, mějte se dobře. Ale Jerry, jsi skurvysyn. Jerry, plešatý. Hele, nechte mě být. Furt nemusíte buzerovat. Kupte mi parku, když jsi taky chytré. No, narvi si tu kytaru do prdele. Zde. To piče, to je čurák. Ty skurvysyn plešatý. Dobře.